projektu knihárů věřím hlavně proto, že se v něm sešlo pět úžasných žen, silných osobností, které zaručí to, že podle mého názoru projekt dopadne nejlépe ze všech těch projektů. Projekt knihárům vznikl v rámci předmětu aplikační seminář. Aplikační seminář je předmět pro ministerské studenty KISKU. My vlastně v knihárů předvedeme všechno, co jsme se dosud teoreticky naučili. Bude to pecka. Těšte se. Určitě jste si všimli stejně jako my, že většina doporučování knih je založena na rozebírání jejich obsahu, případně na tom, jak se nám ten obsah líbil. Ale kdybychom se chtěli zabývat i tím, co je to kniha jako předmět, co jsme s ní zažili, jak vypadá, co znamená v našem životě. To vám ukáže náš projekt. Já bych měla mluvit o čtení a o sdílení a o čtenářství. A myslím si, že čtení je jedno úplně z nejkrásnějších věcí, co člověk může na tomhle světě zažít a co může sdílet, co může vnímat. Chtěli bychom si s vámi povídat, chtěli bychom s vámi interagovat, diskutovat a chtěli bychom, aby vás knížky, o kterých budeme mluvit, nějakým způsobem zaujaly, aby vám něco řekly. A chtěli bychom vám vyprávět naše příběhy, to, jak nás pět obyčejných holek žije, jak vypadají naše dny, koho potkáváme, jaký knížky čteme, jaký literární postavy na nás číhají za rohem. A budeme hrozně rádi, když nás budete sledovat a když si s námi budete číst. Projekt knihárům je inspirován projektem 365 fotek. V našem provedení se bude jednat o 365 knih v rámci jednoho roku, tudíž je adekvátní podtitul Rok v událostech a v myšlenkách. S cílem projektu je sdílet prožitky z četby pomocí příběhů, emocí a různých věcí, které se k knihám vztahují. Naším řešením je vytvoření webové stránky, která bude obsahovat dvě části. Emocionální, kde budeme sdílet naše zážitky s konkrétními knihami, a racionální, jakési kalendárium, které bude spojeno s literárními výročími. Výsledkem tedy bude doporučování denně minimálně dvou knih. Jedna emocionální, dle našich osobních preferencí, a jedna, která se bude vázat ke kalendáriu, k nějakému knižnímu, literárnímu výročí. Tak si to s náma vychutnejte.